To bylo kdysi dávno. Před mnoha a mnoha lety, kdy ještě nebyly mobily, internet, televize a ani rádio. V Kyjovicích v té době žilo mnohem méně lidí, ale za to dole v rybníku žil Hastrman, v lese Hejkal a Bludička. Jenom čerta v Kyjovicích nikdy nikdo neviděl. A proto nastalo veliké pozdvižení, když se ve vesnici objevili ne jeden, a hned celá tlupa čertů. Byli to čertí jiní, kteří nechtěli v pekle přikládat pod kotle a píchat hříšníky vidlemi, a tak je Belzebub z pekla vyhnal. Kupovali krajem a hledali místo, kde by se mohli usadit, až došli do Kyjovic. Šli po kyjovické největší cestě, která vedla středem, celý utahaný, hladový a nevrdý, a brblali, bročeli a blekotali. I když už byl večer, seběhli se kyjovičtí dospělí děti, aby si černě prohlédli. Ale nikdo se neodvážil na čerty zavolat, provokovat je, nebo na ně dokonce selhat. Protože znáte to, z čerty nejsou žerty. A kdo rozloví čerta, může klidně skončit v pekle. A dostat se z pekla je moc, moc těžké. A tak čerty Kyjovice mi prošly a došli až do Kudelovy skály nad Kyjovicemi. A tam zůstali. Jednak už nemohli dále a jednak se jim tam líbilo. Teda, aspoň na začátku. Rozdělali si tam oheň, ohřáli se a nad ohněm si opekli veverky a myši. Ale postupně se čertům v Kyjovicích přestávalo líbit. V Kudelově skále pořád museli sbírat dřevo na oheň a bez ohně tam bylo zima a vlhko. Navíc se lidi Kudelově skále vyhýbali. Žádný hříšník tam už mnoho let nezašel a tak neměli co dělat. Víte, co dělají čerti, když se nudí? Hrají karty a kostky o žaludy, o kaštany a o staré děravé ponožky. Jeden obzvlášť hloupý čert pořád jenom prohrával a prohrával. Ostatní si z něj dělali legraci. Po každé velké prohře mu dali nějaký úkol
a pak se mu smáli, jak při jeho plnění vypadá. Jednou dokonce musel dělat, že je anděl, mávat křídly a volat: já jsem anděl, andělíček a všechny vás miluju. Já jsem anděl, andělíček a všechny vás miluju. Ostatní čerti se mu smáli, až se za břicho popadali, až se skoro po zemi váleli. To ubohého čerta tak rozesmutnilo, že už nechtěl hrát dál, urazil se a odešel z Kudelovy skály pryč. Šel takhle noční zimní krajinou, chodidlo i kopyto ho studilo, ocas mu mrznul, rohy ho zábly, šel kolem lesa, šel po cestě, šel i přes pole a nakonec přišel k velkému stavení na kraji Kyjovic. Nevěděl, že je to škola. Ale líbilo se mu, že nikdo vevnitř není. Že je tam pěkně teplo. A dokonce našel i něco k snědku. Totiž děti, kterým nechutnaly svačiny, které jim rodiče dávali do školy, je vždycky nesnědené schovávali po různých koutech a skrýších. Tu dali chléb pod lavici, tu rohlík do skřínky z výkresy a tam zase dali jabko do pytlíku od přezůvek. A tyhle nesnědené dobroty náš hloupý čert našel a tu zemu chutnali. Snědl první svačinu a najednou už neměl hlad. Snědl druhou svačinu a břicho se mu nafouklo. A když snědl třetí, už nemohl dál. A vzpomenul si na ostatní čerty, kteří jsou hladoví v Kudelově skále. Ti by se určitě taky rádi poměli. Když je přivedu, budu jejich hrdina a už se mi nikdy nebudou smát, že jsem hloupý, říkal si. A tak se tedy vydal zpátky za kamarády. Ti se pořád v pekle ještě nudili, ale čert za nimi šel a šel. Šel stejnou cestou, jako když přišel. Šel zase zpátky přes pole a po cestě. Šel lesem. Venku ještě pořád byla zima a meluzina fičela, foukala. Až nakonec přišel k peklu. Čerti se tam ještě pořád nudili a hráli karty a kostky, že si v počátku ani nevšimli, že se jeden z nich odešel. Hloupý čert jim začal vyprávět, jak krásný dům a jak báječné dobroty nedaleko našel. Ale nikdo ho nechtěl poslouchat. Smáli se mu, že si vymýšlí, pak dokonce začali pohlavkovat. Ale když pořád vedl svou, že má pravdu a že mají jít za ním, řekl nejstarší čert: no tak dobrá, tak tam tedy ukáž, kde si ty poklady našel. A všichni čerti se rychle vydali za hloupým čertem tam, kde je vedl. Čert spěchal, protože nechtěl, aby byl za hloupého. Nakonec všichni přišli k velkému stavení na kraji Kyjovic. Nakonec všichni přišli do školy. Čerti začali prohledávat školu. Začali
nacházet zbytky výborných svačin, které tam dědy nechali. Nejstarší čert dokonce našel láhev skoro plnou staré jablečné šťávy. Když necháte jablečnou šťávu, jablečný mož nějakou dobu v teple, začne po nějaké době kvasit a pěnit a nakonec se z něj stane alkohol, jablečné víno. A tenhle mož už ležel v teple ve škole zapomenutý některých pár týdnů. Čerti alkohol neznali, v pekle byl totiž přísně zakázaný, ale jablečné víno jim hodně chutnalo. Vypili ho skoro celou láhev. A protože nebyli na víno zvyklí, během chvíličky se opili a nakonec usnuli, kde právě byli. Až do rána spali na židli, na lavicích i na podlaze. Druhý den ráno přišla jako první do školy Amálka. Šla rychle, protože se do školy možná jako jediná z celé školy těšila. A proto taky přicházela první jako každé ráno. Ona se totiž chtěla naučit něco úplně nového. Cestu na své místo v lavici znala, tak si ani nerozsvěcela. Když si ale sedla na něco velkého a chlupatého, zavřískla, polekala se i čert, na kterého si Amálka sedla, a jeho vykřiky probudil všechny čerty ve třídě. Nevěděli, kde jsou. Hlava je ještě po jablečném víně bolela, a tak se motali, pobíhali, bručeli a brdlali. Ale nakonec zmatek ustal a čerti si všimli nebohé Amálky. Ta se bránila, křičela, ale nic platno. Čerti ji nakonec chytili a skončila v pytli, který čerti pro každý případ nosí vždycky sebou. A čertovic pokřikování a brblání zatím přivolal i pana učitele, který předtím přišel do školy. Říkal si, co pak tam ti roubíři zase dělají, že je tam takový kořik zálohu, a běžel do třídy zjednat pořádek, ale místo kličníku našel ve třídy jenom čerty, jak kolem zvítajícího pytle. Teď stačil zpamatovat, čerti mu ho vzali a nakonec skončil v pytli také. Čerti se začali radit, co s těmi dvěma udělají. Nakonec se dohodli, že je odnesou do pekla. Ale nebyl to pro čerta šťastné rozhodnutí. Kdyby aspoň do pytle nechytili tu nejhodnější a nejchytřejší holčičku z celé školy. Celé to hrdžení pozoroval z nebes svatý Mikuláš. Zkunil ho totiž ten rámus, který čerti ráno ve škole dělali. Když zjistil, že se čerti chystají odnes Alenku i s panem učitelem do pekla, spustil se na zem mezi své věrné andílky a všichni spolu spěchali oběma na pomoc. A tak sotva čerti vyšli ze dveří školy, už tu byli andělíčci i se svatým Mikulášem
začali do čertů bušit. Každý měl v ruce tenký proutek namočený do svěcené vody. A těmi proutky začali čerty švihat přes nohy, přes záda, přes krky a hlavně přes pařáky. Čerty se sice bránili, jak mohli, uhýbali a zlostně křičeli, sápali se na andílky, ale nic nezmohli. Každé švihnutí proutku pádilo jako oheň, to můžete svěcené vodě. Nakonec zahodili pytle a pelášili pryč, co jim kopita stačila. Minuli kudolovu skálu a pokračovali nejkračší cestou do pekla. Bylo slyšet, jak jí měl zapatala hodní půda. Jenom pekle totiž měli jistotu, že na ně Mikuláš ani jeky nemohou. Na místě zůstal jenom hlejší čert, který ostatní do školy přivedl. Mikuláš se dlouho s osvobozenou Alenkou i s panem učitelem radili, co s nimi udělají. Ale nakonec se rozhodli, že čertovi neublíží. Tady musel na kalonou slíbit, že už do školy ani nepáchne a vrátí se zpátky do Kudelovy skály. A že se vždycky navíc jednou za rok v prosinci před Vánoci s Mikulášem a s anděli sejdou, budou chodit po vesnici a kontrolovat, jestli jsou kyjovické děti hodné, jestli nezlobí rodiče ani babičky a dědečky, pomáhají starším lidem a hlavně, jestli dojídají všechny zdravé svačiny, které do školy dostanou. Takové děti, které ještě navíc umějí hezky zpívat, nebo se o to aspoň snaží, dostanou vždycky od andělů sladkou odměnu. A ty zlobivé? Ty strčí čert do pytle. Ale nebojte, tam skončí jenom ty opravdu hodně a hodně nehodné. A vlastně od té doby se to nestalo ani jednou. Tak pozor, děti, ať nejste první, které skončí v čertově pytli.